place I'd rather be. Těpéro, zdravíte Nero a já vás vítám při nalej další verze Minecraft. Je to z Adventure mapy, která se jmenuje Crypt Clover. A teda abych vysvětlil asi o co se jedná, vlastně budeme v podzemí, což už teďka vlastně jsme v takovém menším sklepení. A tady jsou napíchnuté hlavy na zdi, což jsou vlastně autoři, koukám. Ten má nej zuby. Jako takový bobr. Ty zuby, no, nevadí. Každopádně budeme teda v podzemí a je to teda především bojová mapa vlastně, kde budeme muset zabíjet zombíky. Budou tady určité levely, budeme se muset dostat na konec levelu, kde vlastně zabijeme bosse a budou teda tady pasti, budeme si moct kupovat věci a no však uvidíte sami, nechcete říct všechno, co tady bude. Každopádně k tomu vlastně je vlastně resource pack a map bude tam mít v popisku videa na stáhnutí. A pokud byste chtěli taktéž vlastně z této mapy sérii, protože určitě vím, že to nebude teda na jeden díl, jak jsem se tak koukal, tak by se musel být vlastně 500 lajků, abych viděl, že se vám to alespoň líbilo. A teda OK, tady máme vlastně, psali tam, že všechno vlastně na cedulkách, tím pádem není to. Nemusím klikat jakože na tlačítka, všechno je přes cedulky udělané, takže když vlastně kliknu tady a tady. To OK. To jsem vlastně už koukal, ten tutoriál jsem se koukal na to video. A OK, tady mám informace, nemáme craftit. Máme si dát sound in na, a jsem na 50, aby to bylo nice, na 51. F3 plus H. OK, je to nice. Ten si to udělal, počkej, jo. Jo, když si ukázal ID a ukázal jsem. OK, dobře, super, tak jo. Tady jsou na tě autoři, jak jsem říkal. Tady si teda vybereme obtížnost, easy, 300 expu a ztratíme 10% goldu, tady 15 a tady 25. Já nejsem zase takový profesionál, ale nejsem zase taková lama. Tím pádem to padá, že půjdeme na normál. Klikety, hop, nice. Tak jo, a já si myslím, že můžeme přímo na to. Start game, nice. Trainings Fort, dostali jsme klíč, jídlo, ježi, jsme takový chudáci ještě, že máme tady jakože plus jeden damage. Bože můj, to je slabý. Debugger, to jsem koukal, že vlastně Airstart game to nechci. Resource pack, to je vlastně, když se vám něco bugne, tak vám to nějak debugne, takže to se dáme tady, to nepotřebuji nějak extra. Ukáž? Oh, nice! Takže jsme první čestu. Rotten flash. Tak vezmeme si takhle kosti. Prostě zbytečná kost. OK, takže tady máme klíč otevření téhle brány, takže do pytle, tak to je luxus, tak to udělá ten zvuk. Nice. A tady máme první fighty, oni vypadají jako měli chleba v ruce. Ježmarna, vy jste co agresivní. Ježmar, ty jsi rychlej. Tebe jsem odpálil, ukáž, chcipni, nice. 34 expo, to je rychle, arrow, máme šíp, nice. Tak tam se dostat ještě nemůžeme, tak to očekujeme tady, ukáž. Jo. Dva roce sekeru. Ty jsi trošku rychlejší oříšek a jak to bude s váma, protože já tak chvilku umřu. Můžu tady? Sakra! Jo, on šel na výpravu. On se prostě prošel. Ne, spadl mi klíč právě. Šestkej, OK, a sharp knife. Tohle je trošku silnější. Je něco? Vypadá to, to vypadalo hodně na ease. Jo, zdravím. Jaký oltář! A ne, to mě XP. To mu zabije tady tyhle potvory na chvilku. Tady chvilku budem zabíjet. Aby, mohli bychom si udělat ten level up, pokud mi teda nezabijou. A my máme se, no, tak počkat. Já tady... Má luk, tak tam nejdu. Ne, já se zdekuju pryč. My nehab candles is very low. OK. Ježiš. Ten mi dal jinak štupku, já nechci umřít, protože mi to psalo, kolik ztratím vlastně těch. Expu a to, tak já nechci umřít. Kam dej zase, začal na výpravu se prostě projít a potřebuji se najíst. Ukáž? Jo. Tady je česta, kterou chci otevřít a tady tenhle trošku těžko oděnec, ozbrojený docela tvrdě. Ty seš malá mrška a vy jste úplně mrtví právě teď, nice, super. Tak jo, ještě někdo? Ne, je to clear. Máme dva klíče. One. Kde se mu... nice. To je ten. Valcat, ty vole, valcat. Minus 10 movement speed, ale. Jo. Ty krásu, to je prostě nice, jak
stěžujete za tu texturu? To vypadá úplně luxusně v té ruce, takový palcát. No ty kráso. A že vám to dávajte minus, ty vogo, tak to je hodně nice, ale s tím každopádně chodit nebudu, protože ten můžem spít. Počkáme ještě tady, a na chvilku, když jsem to tady trošku jakože rozkylil. Koukal jsem, že vlastně, když dáte 100 levelu, stay level, tak vám to vlastně na to, tak vám to dá level up, jak kdyby. Což vlastně znamená, že by mi to mělo asi přijat srdíčka, teď si jsem úplně jistý, ale ty levely docela rychle, tím pádem já počnu tohle ďábelského oltáře, který by mě měl takhle vyexpit. Oh shit, tak ty už jsi agresivní. A možná mi padne i nějaký dobrý drop, ale každopádně pak si luk. Tady pozabím a půjdem dále. Já jsem teď tu stovku, že jo, každopádně. Každopádně uvidíme, na kolik to vlastně bude partu, ale že navíc, protože mi ta mapa už začala teďka bavit. A bojím se toho, že chcípnu. Já mám dvě srdíčka. A jídlo. Ne. Sakra, běž Nero. Nesmím chcípnu, jen se mě jenom dotkne a já umřu. Kolečka do kolečka, kolečka do kolečka. Je tam obkliku. Juk. Nice. Mě právě praskl nožík, tak se vezmu ten meč. OK, tady do tohle ještě jít nemůžeme, tím pádem se musíme vydat rovně, ale já chci aspoň tu stovku. No, já to asi kašlu. Nebudu každopádně sprintit, co tady tohle vlastně funguje? Restoring Hunger Power, OK. Je, yeah, tady. Tady je to. Oh, jinak jde máš? Jo, ježišmar, to dává docela jiný damage už. Nice. Jo. Tak tenhle ten byl dobrý. Český, ok. Kápě. Teď to bude asi... Máme čepičku! Ježiši Maria. Je, hele, tam je česká. Trošku... Buk, nevadí. Máme čepičku a vypadá docela svegozně a vypadá luxusně. A tím pádem vlastně teďka... Já to chci do expy, pak půjdem dál, jak si tu stovku aspoň. Přece jenom to už jenom pár expů. Takže k tomu... No a tohle dáme na dva rány, ty skeletony. Takže ty se mi moc teďka už nedotknou. Mám rychlosti do expy mu tohle oltáře. Ale já se nechci moc ničit. Přece jenom. Nice, 90ka, 90ka a... Debugger to OK. Kolik mám? Máme 665 goldů, což znamená, že potom bychom mohli najít obchod a něco pěkného si koupit. Asi meč, protože jak koukám, tak mi za chvilku tady tohle taky rupne. A máme 95, což znamená, že za chvilku ta stovečka tam bude! Což je super, tak jo. 96, pojďte rychle, ty... Oh, ty torče. Ty krát, to jako fakt ve středověku prostě. To se mi hodně líbí. Je to hodně dobře zpracovaná mapa, už teďka mám ten začátek prostě a je to luxusní. A musím to rychle udělat. Teď, nice. Level up, ještě jeden. Ještě jeden osudnej. Jo, level up. A teďka vlastně to psal tak, že já se vezmu ještě toho podle posledního, že vlastně, jo, tak se vezmu ještě tebe. Dostal jsem vlastně srdíčka a psalo to tam vlastně, jak si koukal to video, že si vezmu ještě tohle skeletona s sebou. Psalo to, že to je. To jsme dostali rychle ty levely. Ježiš, já jsem, než se vyjádřím, psalo, co tam je čestá. Ne, psalo to, že vlastně ty monstra budou silnější. Že budou silnější ty monstra. Ty vado, my jedem jinak. Jak to tady kosíme? Umři! Jsi nějaký silnej. Je. Yeah. To je expu a věci, já se trošku stěším, protože mi přijde to trochu řve, no. Ty tady něco asi bude, ano. Odhalil jsem to správně, jsou tady korpsové. Ježiš, má ty má rychlé boty. Byl trošku naspeedovaný, ježiš, au. Ne. Já jsem trošku zastavil. Trošku jsem... Ja. Ne. Majné srdíčka jsou is very low. Máme rotten flash. A já chci otevřít tu čestu. Máme k ní klíč? Jo, máme čestky. Máme i klíč k té bráně potom. Tím by tady teoreticky už nemuselo nic být. Pětky, no. My máme štít! Čupitle. Máme štít, no ne. No do pytle, tak to je mega. Mega fuck. Co řekl mega fuck, nevadí. Každopádně dáváte... jinak to tady, ty kráso, tak jo. Ale já nechci fakt teďka sprintovat. Protože se pomalejší, ne, nepřijde. Tak jo. A vydáme se teda dále. Já se nejde tady tohle, abych už nějak ne to. Já bych se nejdřív ještě zregeneroval a potom se teda nějak vydáme. Ty mi se to líbí, jak ta plíseň je prostě na tom. Zajímavé se tady tohle, ale...
takové bloky. Každopádně já tam chci vydat až to, no, jak to mám třeba domknout. Je. No a jsou tady. Čus, guys. Já se bojím tady tohle, protože ten je trošku naspeedovaný. Jenom, ale mě štve, že mi za chvilku dojde meč, já bych potřeboval někdy dropnout. Nice, máme heal potion, což je super. To bych se mohl teďka ještě napít. Au. Čijte. Je. Ale nic mi to nebralo, se mi zdá, no. Kdo mi hitl. Tak super. Nepadl, nice, máme tady klap, takže, au, to je ten pal, to je tohle palcát a tohle tyč s těma zdrátama, nebo ne zdrátama, ale s hřebíkama. To je super. Tak jo, koukrem tady. Našli jsme to. Nice! Vítej v prvním obchodě! A jo, tady mám použít teda, jak to, jak chci nakupovat. To jsem se koukal nějak už, jakože co to a... Klub, vapor, a ne, to jsou, ok. Já se něco koupím. Je, Bůh mi docela štve, no. Každopádně máme 1000 money. Což si můžeme koupit. Určitě si koupíme asi tenhle za stovku, ten se chci koupit určitě. Nice, dík. Ježišmarja, no, každopádně tady máme do zásoby, tak já se dám tady, to je taková katana, ty vogo. Co je tohle? Boje Lucky Rabbit Food, ok. Magické pírko, to máme. To bych si mohl taky, já chci, jo, luk chci taky určitě. 1 až 9 range damage, dobře. Protože já už chci taky střílet, koupím si pár šípů, koupím si rozhodně jídlo, protože to potřebujeme. A teď bych si mohl koupit ještě tohle, tohle, tohle. Ať máme brnění a ukáže, jak budeme vypadat. Oh, my jsme i na čistvekři. Oh, damn. Nice. To vypadá nice, ty kráso. Ten meč prostě je takovej velký, mi se to hodně líbí. Ty vado. Ty kráso, tak jo. Já se ještě najím a nakoupím si ještě pár chlebů. Optik. Koupím si L potion. Tady to jsem četl, že to je teda koš, do kterého když vlastně něco hodíte, třeba tohle, tak vám to, dává potom XP, koukáte. Vlastně jsou vlastně zbytečné kosti, což vlastně na to můžu dávat a mi to dávat postupně XP, sice málo, ale dává aspoň něco. Já bych si mohl ještě koupit za 90 tohle, ale jestli třeba něco má větší damage. Ukaž. 3 ml damage. No, každopádně do zásob. A nedá se třeba hodit? Nedá, skoda. Skoda, sakra, škoda. Tak jo, a ty XP se mi dávají, to nice. Takže jsme teda v prvním obchodě a mě zajímá, co to je, ten Lucky Rabbit. Jo. Lucky Rabbit Food, já bych to chtěl a magické pírko. Tak se koupí, mě to zajímá. Ježiši, that's speed! OK. Ale to trošku buguje, že to konkrétně je tam čistá. Zdálo se mi to. To je tady vchod! Nice. A je to odemčené? To je odemčené, jo. Super. Battle experience, food juice saturation, master, OK, right click to throw, ukáž. Jo, to dává XP. Co XP ty lahvičky. Tak jo, jdeme teda to. Jdeme dál. A teďka vlastně co máme všechno. Abych se tady máme i tenhle další štít, jo, jsme dostali. Takže já bych se mohl ještě najíst. Je restopír to teďka, tady se podíváme. Tady jsou teda Jaš, jo, přijď z boku. Tak vy jste se toho slušně nebáli. Já umřel! Tak... Ti se toho... Docela nebáli, no. Čeká, jsem se kouknu, jenom jestli to... Jo. Tak jo, počkej, takže my se musíme teďka vrátit, a teďka nevím kudma, jo, tudma. No do pytle, tak ti tam jinak naběhli. Já jsem nečekal, že přijdeš ze strany, že jo, jinak já bych šel jakože... Je. Tak ty jsi tady taky jinak zjevil. Dík za klíč. Co mě bude hodit, tady jsem byl. Juf, je. Jsi našel 125 goldu, nice. Dík. Tak počkat, já jsem vlastně, jo, tam jsem šel. No, začal jsem 2 goldy, takže super. A tím pádem jsem vlastně teďka našel tady tohle, což teďka můžu použít krásně. Jde na to. Čus, hoši. Je, vy jste trošku rychlejší, ale. Vy jste rychlejší oříšci. Za chvilku budu mít stovku zase. Já zkusím použít luk. Já zkusím na vás použít, proč jste to ní odrazil, nevadí. Stává se běžně. Já teď chci ten palca zase, dropni mi ho, tak ne, sta, škoda. Máme zase kosti, což potom zase vyhodíme, zrecyklujeme, protože čistíme naše prostředí a jdeme už dolů konečně. Ne, proč konečně? Checkpoint, nice, tak dobře. Jo. Yeah. Mhm, dobře.
Tak tady to budu asi jen takhle kosit, protože těch je trošku více. Těch je trošku víc. Proč jsem vlastně předtím nepoužil štít? Já to taky nechápu. Předtím jak jsem... Nice level up! Tak to měl radši být. Když jsem předtím umíral, když jsem použil štít, to mi vůbec nenapadlo, že já vlastně mám, no. Tak jo, abych se mohl ještě najíst rychle a koukám, že tady jsou podláky první, což je první asi pas taková. Vyzvím, kolik to tak bere, když tak na to stoupnete, ale radši to nebudu riskovat. Nice, pojďte. Tam ještě jeden, to taky sejmu. Šup, vystřelil jsem a docela to dává dobrý den, mič, ty šípy. Ty jsi tady, tam něco je. Takže počkat, to jenom vyklíru od těchhle monster. A půjdeme pomaličku dále. Takže ukaž se, co je tady. Yeah. Tady je zlatý důl. Ale já potřebuji klíče. Které asi nemám. Já nevím, možná mám. Možná mám, možná ne. Jež, ty to mají načí sword. Jako vytasy, mám klíče nebo ne? Mně se zdá, že nemám. Nemám, no. Tak počkej, já to čeknu tady ještě. Zdravím. Vy jste jinak mršky. Je, au, zase přišel z boku. Je, já nemám jídlo vůbec. OK, time out. Rychle. OK, dík. Jo, tak dobře. Takže mi to vzalo jenom 100 goldů, OK. Takže zase umíráme, dobře. Takže jsme umřeli po druhé a teďka už můžeme takhle zkusit pěkně. Pojď, no, hodnej. Vy už tam neprojdete všichni. Dík. Vidíme, kolik to bere, ale já to fakt radši nechci zkoušet. Pro jistotu. Máme The Gate Key. Já potřebuju klíč k tomu. Šup. Když jako tam asi půjde, vás tady kouknu. To asi nemůžu vybrat bez toho, že? Aha, takže ono to je takhle. Počkat, ale tak to už nemůžu otevřít. A tohle můžu, tak ta už otevřená. Některé jsou asi otevřené, některé ne, no. Toto konkrétně, tady to třeba otevřít nemůžu, protože je zamčená. Jo, aha, tak jo, už chápu, tady vlastně potřebuji ten klíč. Chest is locked, ale já nemám ten klíč zrovna. Já bych ho potřeboval. Proč mi nedropl žádný klíč? Teď tady ještě vezmu tady tohle rošťáka. Ho killnu jenom, s tím palcátem, dík. A čeknu to tady, jestli tohle ještě třeba nejde otevřít. Nepadl klíč? Jo, padl, česky, dík. A teďka zkusíme to. Nice, tohle je. Je, au, jau, záda mi dávat, že se nestydíš, ty uličníku. Mi prostě dal na férovku záda. To je parchantos. Počkej, to pírko, to si nechám, počkat. Takhle a já chci tohle. Protože se chci na expit. Jaž, to dává expu, ty vole, málo. Každopádně, budu teďka vybrat tu čestku, uvidím, co tam bude. Nice. Nice, Lucky Blade, super, looting 3 a dává to 4 damage, nice. Tak super, tak tenhle hodně nice, ježiš, to pírko rychle. Tak jo, já rychle udělám takhle a vezmu tady gate key a přemístím se tady. Zdravím, jo, skeletoni. Ale máme silnější meč, takže nice. Ještě má nice meč, bandita, to byl skeletonský bandita a já nemám hápka. Kam zase běžíš? Zase na výlet ses prostě prošel a to docela teďka dává dobré luty. No do pytle dát luten zí. Jo, tak to jsem trošku zmyslel. Sorry Yoshi. Do pytle. Musím kosit. Ježiš, tref se! Rychle, já spíš nerodělej. Dík. Super, můžeme jít do boje, zase jsem tady. Tak jo, shit, dáme něco nějaký, tady potřebuji zase klíč, který každopádně mi... máme, nice. Dík. Mi to dalo rybičky, nice. Ještě z Hunger Point, tak to je super. To je nice. Tak jo, super, jdeme dále. Tam je ta jedna cesta, koukám, vlevo. Asi, mi to tak přišlo teda chvilku. Možná ne, možná jo, protože... Uvidíme, každopádně. Ježiš, vás tady zase běží. Ale mi se líbí, jak padají ty luty, protože jich padá teďka fakt hodně. Je! Tak tady to je brut. I ty brute, ty jsi trošku jinačí upgrade. Nice, dík. Ty jsi byl trošku vyupgradovaný. Takže pak zkusíme se tady na cesta. Ale myslím, jo, je to. Dík. Au, nice, meč. Další, mi dal záda.
Jak já to nesnáším, když mi někdo dá záda prostě. Anden Slayer, to si nechám takhle. Já použiju se s tím s lootingem. Já bych se potřeba vyhýlovat, ale zase tady to absolutně. No, tak to si potom použijem, až budem někdy bojovat jakože trošku s jinými monstry a budem potřebovat tam dále ustat. Každopádně já se potřebuji nějak vyhýlovat, no. Mně se líbí ta podlá, tady to je nice. Koukám, co tady ještě máme, no, ten flash a ryby. OK, ty kosti, to potom dáme to. No, nice. Já půjdu pomaličku. Nice, další obchod, super. Počkej, co mi, a to má torčka. Are you any going to click to fix? Oh, tak to nechci. Tady si můžu konečně dát kosti, protože to nepotřebuji, a pro ten flash je taky nechci nějak extra. Vydá aspoň XP za to. Oh, jinačí ty vogo věci. No ty krás, a teďka, teď si musíme vybrat. Každopádně jak si to dražší, že jo? Takže tady tenhle Brittle Sword. Plus 20 damage! Wow! Je, tak to už je jinačí level, to už budem tyhle fightit. Si koupíme tady, upgradeované tady tyhle věci. Já nemám peníze. Já chci peníze na tu masku. Tohle si nasadíme. Ty vole. My jsme jinačí bosové, my jsme ty krásou už takový šéfisové. Nice! Chce tady tohle. To nám dávat ty, já bych ještě, jestli tady třeba nebo monstra, že bych je jakože zabil a ano, protože potřebuji cashos. Víte co, použiju tohle. Najdu ránu, ok. Dobře. Bruta se dal taky za rychle, dík. Už bych na to měl mít teoreticky, ale kdyby to stalo, máme docela i v sobě spí, což je super. A dostal 225, nice, díky. A vezmeme si tady tuhle helmu. My vlastně vypadáme luxusně. Ty kráso. A já si myslím, že by to tady mohl ukončit u tady tohohle shopu a vlastně v dalším díle se vydáme teda dále. Každopádně budu doufat, že vám tento díl líbil, protože tahle mapa je opravdu luxusní a moc rád bych ji natáčel. Doufám, že vás opravdu hodně bude bavit. Každopádně napište mi to do komentářů, jestli se vám tato mapa líbí a bavil vás tento díl. Pokud mi ještě máte odběr, tak si určitě přilažte. Pokud se vám tento díl líbil, tak vy určitě zapomeňte nechat like, běží nakoupit. Tak ne. A já už se budu těšit dalšího videa, takže čaute!